Děkuji moc za pozvání festivalu fotografie Národní galerie. Já stejně jako moji předřečníci se nebudu pokoušet o nějakou esencialistickou definici dokumentarismu, která pravděpodobně by měla něco společného s indexickou funkcí, což s čímž tady moje předřečnice, kolegyně Maria Lind skončila. Začnu historickým exkurzem a ten exkurz vlastně navazuje na první polovinu řeči Marie Lind a týká se knihy nebo mého textíku v knize Green Room Reconsidering the Documentary and Contemporary Art. Ten textík je z roku 2005 a objevuje se v něm jeden postřeh, který bych tu chtěl rozvést. Ten postřeh je spojen s historickou situací druhé poloviny 90. let v tehdy ještě východní, transformující se postkomunistické Evropě. Žánr dokumentů začínal tehdy získávat novou popularitu v oblasti současného umění. Objevila se celá řada umělců, jako byly například Diamantas Narkevičius, Milica Tomič, Andrej Sala, skupina Big Hope, David Maljakovič, Pavel Brajla, Čeprian Muresan, Artur Zmijevský, Olga Černyševa, Roman Undák, Maritica Potrč a řada dalších, kteří soustředovali svoji pozornost na proměny reality, když se děli v jejich bezprostředním okolí, ve městě, v zemi, v místě, kde žili. Tito umělci se začali zajímat o osoby, subjekty, procesy a historie, jež je bezprostředně obklopovali. A spolu se zájmem o tyto děje a o tyto subjekty více či méně využívali dokumentárních praktik. Popis tohoto obratu, tak jak jsem ho teď nastínil, zní do jisté míry banálně, ale je třeba mít na paměti, že model takzvané integrace východního umění do umění jako takového, nebo chcete-li do takzvaného mezinárodního provozu, se v 90. letech doposavat odehrával na půdorysy chtěné a dobrovolné kulturní asimilace. Asimilace byla doposavat založena na chtěné a vědomé internalizaci jak jazyka současného umění, tak internacionálních témat. Je třeba také připomenout, že šlo o asimilaci, jež byla v souladu s obecně formulovaným sociálně-ekonomickým programem takzvaného dohánění západu. Netřeba snad rozvádět to, že šlo o západ, tedy West, který byl imaginární a idealizovaný, tak, jak se ho vymodelovala imaginace východoevropských liberálů, mezi něž většina umělců a kulturní sféry tehdy patřila. Vše, co tyto trendy komplikovalo, brzdilo a narušovalo, bylo považováno za zátěž minulosti, již je třeba se zbavit, zapomenout, potlačit a marginalizovat. Proto tento obrat, tento krok vlastně k tomu bezprostřednímu, co umělce obklopovalo, obrat k tématům, která jsou těžko přeložitelná a která by se dala pojmenovat jako svědectví lokální zkušenosti, vyprávění, v nichž rezonoval nesoulad mezi minulostí, současností a budoucností. Byl něčím nezvyklým a v tehdejší době novým. A to byla určitá linie negace, odporu nebo alternativy, na níž tehdejší dokumentarismus reagoval nebo kterou tehdejší dokumentarismus sledoval. Jako nejznámější případ bych připomněl známé video Andreho Sally, které tady Marie před chviličkou promítala. Nebudu už opakovat jaksi jeho obsah, protože to učinila Marie Lind přede mnou. A ukazuje to, myslím, že tahle práce nějakým způsobem dnes se ukazuje, že způsobila skutečně působila jako určitá křižovatka a zůstává dodnes určitým znakem tohletoho období.
Zajímavé je, že vlastně ten film končí tím, potom co vlastně Annalisa jí přetlumočí to, co ona na té schůzi říkala a na to si jakoby nemohla vzpomenout, co vlastně potlačila, jako nebo vytěsnila jako vzpomínku, tak to končí větou I just cannot believe it. A tahleta věta I don't believe it by se dala také přeložit jako I cannot believe this here and now. Jinými slovy, to, co činí z události, která se stala, něco neuvěřitelného, není tak ani to, že se odehrála tak, jak se odehrála. Je to současnost, která ji učinila neuvěřitelnou. Současnost, která tuto a jí podobné vzpomínky potlačuje, ještě než se vůbec objeví na hladině paměti. Vina, sebecenzura, vytěsnění. Vzpomínka se odcizela zkušenosti subjektu, jehož je integrální součástí. Je možné, aby jí subjekt nahlížel jen jako něco neuvěřitelného. A v představách budoucnosti, když se modelují pod dohledem vnitřního cenzora, subjektivního i kolektivního, tak přirozeně po jakékoliv části této vytěsněné zkušenosti nemůže být ani stopa. Druhým příkladem by mohl být projekt skupiny Big Hope, dvou umělců Mikloše Erharta a Dominika Hyzlopa s názvem Inside Out z roku 1997 až 1998. Stejně jako Jean Rouge a Edgar Morin, kteří jsou považováni za zakladatele cinema verité. Teď cituji Morena, který byl sociologem, chtějí nechat mluvit obyčejné lidi bez zasahování a souzení toho, co říkají. Konec citátu. A tak Mikloš Erhard a Dominik Hyzlop podle vzoru Godára rozdali 40 lidem bezdomova fotoaparáty a požádali je, aby vyfotili místa, lidi a události, jež jsou pro ně důležité. Kdybychom to srovnali vlastně s tímhle tím klasickým filmem, s klasickým filmem, který bývá považován za první příklad cinema verité, který se jmenuje Kronika léta, nebo Chronic d'Honnêteté se to jmenuje, tak tam vlastně Rouge s Morénem pokládali stejně volnou a vágně formulovanou otázku lidem na ulici a ptali se jich, jste šťastní? A celý ten film vlastně sleduje nebo dává vlastně hlas lidem, aby se vyjádřili, aby zkrátka zprostředkovává pouze, je to jakási platforma hlasu chodců po ulici. Hyzlop s Erhardtem pak fotografie s krátkým popisem a se jmény jejich autorů prezentovali v galerii. Každá událost má své vítěze a poražené. A vítězové se nespokojí jen s porážkou svých nepřátel, ale snaží se ze všech sil o to víc legitimizovat svoje vítězství, když jim byla nelegální privatizace veřejného například, a snaží se zdiskreditovat statut poražených. Tak se k obětem 90. let již byla pravděpodobně paradoxně většina populace staví nové vítězné elity, legitimizují nelegální procesy poukazem, citát, k návratu k přirozenému řádu věcí, a diskreditují je s poukazem k tomu, že neúspěch v novém tržním řádu je neúspěchem v uvozovkách v objektivním sportovním klání, kde rozhodčím je takzvaná neviditelná ruka trhu. Inside Out je pokusem v režimu dokumentace narušit tuto nově ustavenou hierarchii vítězů a poražených, již je také a především hierarchii obrazu. Hierarchii dokumentárních fotografií o životě elit a vítězů máme v novinách, časopisech, televizích až dusivý nadbytek. Můj postřeh z toho textu se váže k použití dokumentarismu jako negaci reklamy. Reklama nebyla jen nový vizuální jazyk, který vtrhl do postkomunistické situace v 90. letech. Připomeňme, že do roku 1989 reklama prakticky neexistovala. Reklama byla v první řadě vizuální fenomén, s nímž byly postkomunistické společnosti konfrontovány. Tato konfrontace byla skoková. Postkomunistické společnosti byly konfrontovány s reklamou bez ohledu na její postupný vývoj a tím i na vývoj její regulace, k nímž na západě nebo jinde došlo. Ale v 90. letech vtrhl do východní Evropy tento režim bez jakýchkoliv regulačních opatření. To je ostatně vidět dodnes.
Tato vizuální expanze se dělá jak v městském prostoru, tak v krajině i v prostoru mediálních. Marketing a reklama mají svá vlastní pravidla. Primární funkcí je vzbuzovat potřebu apelem na vědomé, ale častěji nevědomé síly, jež řídí lidské chování. Připomeňme zde jen jméno Edwarda L. Bernayse, vnuka Sigmunda Freuda a autora knihy Propaganda z roku 1928, který je považován za otce PR, marketingu a strategií využívajících manipulace kolektivního nevědomí. Co ovšem reklama také demonstrovala, byl nový řád, v němž mentálně vizuální kód stál plně ve službách kapitálu. Reklama měla k dispozici významné ekonomické zdroje, větší než vizuální umění. Nejpokročilejší technologické vizuální prostředky v daleko širší míře než umění i přístup do veřejného prostoru, jež mu vizuální umění mohlo závidět. Tato sada nástrojů, řekli bychom toolbox, spojuje reklamu s uměním samotným. Dá se říci, že tuto sadu pracovních nebo výrobních prostředků mají společnou. Dodnes řada umělců po absolutoriu akademie spolupracuje, vydělává si nebo přivydělává si v pozicích generovaných reklamou nebo přímo v reklamních agenturách. Reklama stělesňovala v 90. letech také jazyk západu, jeho univerzalitu, globální srozumitelnost a dobře kopírovala tekuté přelévání kapitálu. Často reklamy byly pouze překládány. Nebyly natáčeny pro lokální trhy jako dnes, ale byly umístěvány transnacionálně, jako dnes to dělá například Coca-Cola. Řada uměleckých přístupů proto na reklamu její postupy a jazyk reagovala, odchylovala je, karikovala, transponovala nebo si je přivlastňovala. V reklamě je hierarchie moci jasně daná. Dělník terciálního sektoru sedí u počítače, kreativec vymýšlí scénáře, obchodník vše řídí, rozhoduje a reklamu prezentuje zadavateli. Hlavním kritériem celého procesu je maximalizovat prodej. Proto cokoliv je možné, ale jen takové cokoliv, co zvýší prodej produktu a podpoří značku. Podívejme se na dokumentarismus, který používá tu samou krabici z nástroji. Rozhodnutí zasvětit se dokumentárním formám sebou nese jistou formu zodpovědnosti, jistou formu dobrovolného kontraktu nebo smlouvy. Smlouvy ve smyslu té rusovské společenské smlouvy. To znamená vstupu do vztahu mezi jedincem a nějakou komunitou, která sebou nese zodpovědnost na obou stranách. Je to zodpovědnost vůči komplexu sociálně historických otázek nebo otázek subjektivních, které bychom mohli nazvat jako proces hledání pravdivé výpovědi dokumentovaného. Co nám dovoluje nazvat práci dokumentární, je vytvoření vztahu mezi dokumentujícím aparátem a dokumentovaným obrazem a svázáním tohoto vztahu s osou subjektivního a objektivního, s osou fikce a pravdivé výpovědi. Tento vztah může být vztahem dvou subjektů, v takovém případě bychom mohli mluvit o smlouvě. A nebo jde o vztah subjektu a objektu, v takovém případě bychom mohli hovořit o manifestu. Ukázkou takového manifestu může být například Dogma 95. Je to manifest, který upravuje způsob použití aparátu podle pravidla negace superficiality, jak je to řečeno, umělosti. Tedy de facto uměleckosti, negace uměleckosti. Je-li schopnost umělce vyjadřovat nazvána uměním. Dogma 95 nutí autora, dokumentaristu, zříci se uměleckého vkusu, zříci se svého vlastního statutu, statutu umělce, a zříci se statutu uměleckého díla, a to vše proto ve jménu úcty k pravdivosti postav i prostředí. To je víceméně parafráze toho, co ten manifest říká. A nebo dokonce se může jednat o vztah dvou objektů. V případě, že se jedná například o kamery umístěné ve veřejných prostorách nebo kamery umístěné na zařízení, kde ke snímání dochází mechanicky nebo strojově. To byl ten třetí příklad toho vztahu, kdy do toho vztahu můžou vstupovat nejenom lidé, ale v tomhle případě i dva objekty, což by se dalo z dnešního pohledu třeba interpretovat tou Latourovskou teorií, která vlastně do toho sociálního vztahu integruje i neživé věci. Obsahem manifestu, návod použití nejsou jen etická ustanovení upravující vzájemné vztahy. Smlouva znamená dobrovolně se angažovat v nějakém vztahu. Smlouva je jedním z možných formátů vztahu.
Smlouva je formou angažovanosti. Je angažovanou formou, protože angažovanost má vždy formu. Pokud je dokumentární angažovanost úplná, bytostná, ontologická, vztahuje se i na formu, na kinematografický proces, na fotografický proces. Forma je myšlenka jedné ze smluvních stran dokumentárního procesu, zapojená ve filmovém nebo fotografickém procesu. Jak podotýká Hitoštel v textu The Articulation of Protest, politická výpověď dokumentu není soustředěna jen v jeho obsahu. Hitoštel v tomto textu srovnává dva filmy, z nichž oba jsou politicky angažované, ale jeden z nich má zcela rutinní, stereotypní dokumentární formu, zatímco druhý má, je příkladem vlastně experimentálního nebo nějakým způsobem formálně inovativního přístupu. Ve výsledku dovozuje, že i forma je integrální součástí angažované dokumentární výpovědi. Tohle, co jsem vlastně tady říkal, o čem jsem mluvil, je, řekl bych, historická představa, nebo představa historicky vázaná na 90. léta, tak, jak vlastně jsme ji vnímali tady z perspektivy třeba Prahy nebo východní Evropy. To znamená, je to jakýsi návrat vlastně do minulosti a jakási právě příspěvek k tomu, že bychom vlastně dokumentarismus měli vždy historicky relokalizovat nebo nějakým způsobem ho vrátit do těch narrativních a historických podmínek, který vznikal. A pro mě bylo důležité vlastně v tomhletom textu připomenout nebo vytvořit jakousi tezi binarity mezi reklamou a mezi dokumentem nebo dokumentarismem, který vlastně stejně jako reklama vstupuje do určitého vztahu se zadavatelem, ale tenhle ten toho zadavatele jakoby si sám konstruuje, sám definuje, akceptuje to, co je mu jaksi zvnějšku diktováno. Tady bych uvedl jeden zajímavý příklad, myslím, nedávno jsme dělali projekci jednoho prakticky neznámého, ale do zásadního francouzského dokumentaristy René Wautier, který dobře ukazuje vlastně, jaký obrovský význam, Marie Lin tady o tom mluvila, jaký velký význam vlastně má zadavatel v procesu dokumentární tvorby. René Wautier v 18 letech byl součástí odboje ve Francii proti nacismu a vystudoval filmovou školu a francouzský stát ho vyslal, aby dokumentoval alžírskou válku pro potřeby francouzského státu. Wautier během vlastně toho konfliktu, během toho natáčení se rozhodl přeběhnout a přeběhl vlastně na tu alžírskou stranu. A stal se jediným a hlavním vlastně svědkem a jaksi producentem obrazů ze strany alžírské revoluce a revoluční armády. A jako takový vlastně pak byl celý život ve Francii pronásledován, vůbec tam nemohl vrátit 20 let, jeho filmy vlastně postihla cenzura a byly uvolněny projekci až v posledních 10 letech. I v takhle liberální zemi je vidět, že vlastně jenom změna jaksi ve válečné situaci toho zadavatele vytvoří základní jaksi polarizaci, to znamená tábor, z které strany vlastně ten dokument vzniká, tak vytváří základní polarizaci. Přejdeme k současnosti. Tady bych chtěl tenhle ten text, který vlastně je historicky nějakým způsobem alokován srovnat s tím, co by se eventuálně mohlo uvažovat jako současná reflexe tehdejších praktik. Přežil dokumentarismus a je užitečné nebo něčím motivující tedy tehdy lokálně definovanou perspektivu formy angažovanosti a angažované formy sledovat v dnešní situaci? V první řadě musíme revidovat to, co jsem zde řekl. Dokumentarismus byl v 90. letech negací, odklněním od autoasimilačních tendencí internacionálního umění. Vycházel z obratu k pozornosti k bezprostřednímu okolí a k pravdivým výpovědím o historii, kritizoval revoluční hierarchii vítězů a poražených a podobně. Tak se mohly jevit z pozice místního pozorovatele.
Z pohledu globálního umění byl dokumentarismus v té samé době nepochybně silným internacionálním trendem. Byl trendem, který měl neutrálně podávat zprávy o kulturní jinakosti a o kulturní diferenci. Tato jinakost zahrnovala i specifické figury, již na sebe bere jinak homogenizující globalizace. Byl tedy jakýmsi kořením, které dodávalo vroucímu kotli globalizace exotické příchuti místního. Je typické, že dokumentární dispozitiv 90. let centralizoval běžnou dělbu známou z kinematografických škol i průmyslu a vracel vlastně tu operační, nebo vracel veškerý vlastně řetězec činností zpátky umělci. Šlo o jakési znárodnění všech pracovních postupů výroby fotografie a filmů, často amatérské, navrácení do rukou umělce. Umělec byl producentem, produkčním, kameramanem, zvukařem, postproducentem, distributorem a promotérem v jedné osobě. A přitom takto se rodící formu chápal v dialektice s angažovaností. Byl vyzbrojen jistou etikou, ještě ne politickou, a s jistou agency, schopností jednání. Podívejme se nejprve, co se stalo s oním obratem pozornosti k bezprostřednímu okolí v souvislosti s ním se dokumentarismus ve východní Evropě konstituoval. V roce 1989 nejenže padla berlínská zeď, ale uskutečnila se také výstava Les Magiciens de la Terre, kouzelníci země, která je dnes považována za událost otevírající éru globálního umění. Shodou okolností se tak region bývalé východní Evropy už jako součást západního světového řádu zcela synchronně účastnil transformace uspořádání, tehdy bilaterálního, na multilaterální globální uspořádání. Rozhledneme-li se kolem sebe a hledáme-li ono bezprostřední okolí, zůstáváme bezradní. Proměnila se jak realita samotná, tak především její popis. Povahu této proměny dobře popsal Marcel Auger v knize Nemísta. Úvod do antropologie supermodernity. Teď ho cituji. Jestliže místo může být definováno jako vztahové, historické a vztažené k identitě, pak prostor, který nemůže být definován jako vztahový, historický či související s identitou, je nemístem. Nemístá jsou reálným měřítkem našeho času. Jsou to prostory, které slouží k účelům dopravy, komunikace, zábavy či spotřeby. Jedná se například o dálniční tepny, letiště, obchodní domy i internetové sítě. Jejich povaha zrcadlí charakteristiky supermodernity, jako je individualizace vztahů a zrychlení historie. Tolik Marcel Auger z roku 1999, je ta kniha. Tolik o proměně tradiční konstanty antropologických studií místa v nemísto. Připomeňme dále transformaci historicko-politického konstruktu východní Evropy v záhyb nebo region globální krajiny. Přední antropolog globalizace Arjun Appadurai konstatuje, že modely centra a periferie, stejně tak jako modely konzumentů a konstruktérů a výrobců, nejsou schopny popsat tzv. Dezorganizovaný nebo živelný kapitalismus, jehož jsme součástí. Přikloňme se k jeho 5 dimenzím globálního kulturního toku, které on definuje jako etnokrajiny, mediální krajiny, technokrajiny, finanční krajiny a ideokrajiny. Není zde čas tyto paralelně žijící formy podrobněji popisovat, ale jejich názvy jsou výstižné. Jsou to krajiny, tedy obrazce s proměnlivými konturami, na nichž dochází ke globálním tokům, výměnám a konfliktům. Migrantů, uprchlíků, dočasných pracovníků, turistů, mediálních obrazů, statických obrazů, fotografií, technik výroby, peněz, surovin, zemědělských plodin, ideologií, religiózních představ a dalších. Jestliže Hito Štéhl, která se zdá být taky taková vůdčí osoba debat o dokumentarismu, jak o tom Maria Lind mluvila, tvrdí, že otázkou dnes není, jak číst obrazy,
nebo co je v nich možné najít. Ale otázkou dnes je, jaké obrazy chceme, aby se staly realitou. Jak editovat realitu, jež vznikla postprodukcí obrazů. Tyto její otázky vychází z jejího pozorování povrchu reality, vrstev digitálních obrazů, jež ji pokrývají a animují. Jde o reaktualizaci Baudrillardovy teorie simulaker, jež se ovšem se skokovým rozvojem digitalizace a internetu nestala pouze intenzivnější, ale možná vymazala některý konstituent reality, jež za Baudrillarda ještě existoval. Štérl jako exemplární příklad fascinace předvádí rozpixelovaný vzor vojenské kamufláže, která dobře ukazuje změnu, která nastala. Armáda, válka, střelba a zabíjení už nevyužívá přímý oční kontakt, ale probíhá výlučně přes elektronické interfejsy, které konstituují realitu, a proto obranu proti nim je nutné vést v první řadě proti interfejsu a v dalším kroku proti nepříteli. Rozpixelovaná kamufláž nás přivádí k práci Rabia Mrue, která se jmenuje The Pixelated Revolution, rozpixelovaná revoluce z roku 2012, kterou bylo možno vidět také jako videofilm na poslední Dokumentě. Je to přednáška, jak sám on říká, neakademický proslov, komentující a zamýšlející se nad tím, jak jsou digitální média, mobilní telefony, fotoaparáty a kamery používány bojovníky proti asadovského režimu v Sýrii. Opoziční bojovníci si uvědomili, že protože zahraniční novináři nemají do Sýrie přístup, jsou to oni, kdo musí podat dokumentární zprávu. Pohyblivé i statické obrazy z bojů, aby podali svědectví a vyvážili jednostranný zdroj a původ obrazů kontrolovaných asadovým diktátorským režimem. Mrue v jednom z rozhovorů komentujících nalezené filmy říká: Syrians are shooting their own death. To shooting tam znamená vlastně oboustranně toho, že zároveň asi jste ten film nebo tu přednášku viděli, jsou to vlastně filmy natočené většinou z mobilních telefonů nebo z nějakých přenosných digitálních zařízení, které vlastně filmují prostor před tím bojovníkem, před tím, než vlastně přiletí střela, která ho usmrtí. Takže to shooting má dvojí vlastně význam ve smyslu toho, že jednak vlastně natáčí a jednak vlastně je to shooting, který usmrtí toho kameramana. Jde o videa, jež tak říká staticky, jako direct documentary nebo direktní přímý dokument zaznamenávají prostředí bojů. V některých případech dokonce z dálky vidíme figuru ostřelovače, který posléze zmáčkne spoušť a zasáhne operátora kamery. Jak Mrue říká, ten, kdo tyto shootings dává k dispozici, už není jejich autor, který je mrtev, ale některý ze spolubojovníků. Mrue tyto obrazy však nepovažuje za možné pouštět bez postprodukčních úprav, které se týkají především zvuku a samozřejmě souslednosti a kompozice obrazů. A především bez komentáře. Komentář, vysvětlení okolností historických i technických, ze nichž filmy vznikly, a montáž pohyblivých obrazů se staly hlavní náplní práce umělce. Nejde ale jen o voice-over nebo komentář ve formě montáže obrazů. To jsou postupy, které známe právě od Jeana Rouche, třeba z filmu Já, Moi le Noir, Já Černoch, který inspirovali třeba později Godára a celý vlastně hnutí, celou novou vlnu. Ten komentář má jiný rozměr. V první řadě jde o vysvětlení okolností historických i technických, za nichž filmy vznikly, ale přednáška akcentuje především tělesnou přítomnost přednášejícího. Pobouření, kompácio, angažovanost, potřeba pochopit motiv se děje v reálném čase přednášky jako živý akt angažující jak rozum, tak emoce, tak tělo přednášejícího. Ve skutečnosti Mrue, stejně tak jako Hitto Štérl ve svých performativních přednáškách, a tady vlastně
je zajímavé, že ten kompoziční setup vypadá úplně stejně, že vlastně oba dva ti umělci, tady mám obrázek z přednášky Rabia Mrueho, ale když byste se podívali, jsou na Vimeo vlastně záznamy těch performativních přednášek, je to štel například I Dreamed a Dream, se jmenuje jedna, ta vznikla pro výstavu Former West, potom Is the Museum a Battlefield a třetí z té série se jmenuje The Secret Museum. Tak v případech Ito Štel i v případě Rabia Mrueho svým tělem umělec přímo vstupuje mezi obrazy a diváka, tvoří překážku anebo spojnici mezi těmito dvěma světy. Umělec nebo umělkyně konstituují dispozitiv, který reorganizuje vztah mezi dokumentárním obrazem, který se objevuje za nimi na projekci. Mezi dokumentárním obrazem, které není možné nechat mluvit jen sebe sama za sebe, mezi tělem a mezi komentářem autora a publikem, konstituují prostor dokumentárního obrazu, který leží na linii mezi obrazy a publikem, mezi publikem a obrazy. A v tomto prostoru se nepohybují jen jako abstraktní mozek, hlas nebo mluvící hlava. Vstupuje tam jejich reálné tělo. De facto si přivlastňuje roli masových médií, jež jsou ale v opozici nebo na rozdíl od nich jednostranně orientovaná jako vysílač a přijímač. S tím zásadním rozdílem, že jejich fyzická přítomnost převrací stupeň i formu angažovanosti. Distanční, odcizená forma textového či zvukového komentáře se s ohledem na vážnost obrazů zdá být nefunkční a nedostatečná. S jinou funkcí přítomnosti umělce umělkyně v obraze se setkáváme ve filmech poslední umělkyně, o které bych chtěl tady mluvit, a to je Ruty Sela. V její trilogii dokumentů, které se jmenují Beyond Guilt Trilogy z roku 2003 až 2005. Ruty Sela a Mayan Amir prozkoumávají noční bary, internetové seznamky a call service služby. Modifikují principy cinema verité. Jsou účastníky scén, které se před kamerou odehrávají. Iniciují dialogy a výměnu názorů. Kombinují viditelné použití kamery s improvizací. Svádí muže i ženy. Provokují je. Kouří s nimi jointy, líbají se s nimi na veřejných zákrocích v intimních hotelových pokojích. Rozrušují hranice mezi autorem a objektem, mezi dokumentujícím a dokumentovaným. Cílem však není nastolení imaginární rovnosti, ale aktivace nekontrolovaného řetězce volných asociací, jež používá psychoanalýza proto, aby se analyzant zbavil sebecenzurního dohledu a mohl podat pravdivou výpověď o vztahu války, násilí i smrti s konstrukcí sexuality v izraelské společnosti. Kam nás toto pozorování zavedlo? Na jednu stranu k závěru, že nejenom obrazy reality, ale samotná realita je dnes rozpixelovaná. V tomto stádiu digitalizace reality se není možné opřít o tradiční vymezení protikladu dokumentujícího, se již není možné opřít o tradiční vymezení protikladu dokumentujícího a dokumentovaného a na této ose hledat jejich vztah. Možná, že realita nás dokumentuje víc, než dokumentujeme my ji. Umělci, alespoň ty dva příklady, nebo tři příklady umělců, o kterých jsem tady mluvil, ty umělce z poslední doby, ty současnější, tak vytváří dispozitiv, kdy jejich tělo vstupuje mezi obrazy reality a diváka. Jejich tělo přímo brání a znemožňuje nerušený pohled na obrazy reality. Zdá se, že tento dispozitiv je u Mrueho až Štéro druhem smlouvy mezi autorem a nežijící obětí, mrtvým zabitým člověkem. V podstatě mi v tom příspěvku asi šlo o to položit do nějaké kontrapozice vlastně ten princip smlouvy, jak jsem se ho snažil historicky nastínit vlastně v tom textíku, asi který vznikl někdy před 10 lety, a komparovat ho vlastně s tou radikální redefinicí, ke které došlo v současnosti, a tím bych asi skončil. Děkuji.